Zdravím vás u dalšího týdenního zamyšlení. A my jsme teda týden celý na letním soustředění dvou skupin ročních, který mám, a jedno je Život za limity a druhý je Trénink elitních koučů. A je to zajímavý pro mě tady sledovat, protože jsme celý týden ponořený v takovém tom modu hledání těch vzorců, ve kterých člověk funguje a co může pomoct, aby jsme se zlepšili, aby jsme se posunuli dál v životě. A pro mě je vždycky zajímavý sledovat, kolik věcí je potřeba, aby se stalo, aby náš život dával smysl, aby náš život skutečně jako vedl tam, kam chceme, protože jedna z největších věcí, kterou si myslím, že v tom hraje roli, tak je to, že my máme veliký rozdíl mezi tím, mezi třema věcma. Za prvý, někdy máme pocit, že víme ty věci a někdy ještě ani nevíme správně. Někdy máme takový přehled o tom, jak ty věci si myslíme, že fungují, a potom pochopíme, že ten mechanismus, jak fungují v našem životě, nebo ty informace, jsou trošičku jiný. Takže první je vlastně, že to víme, jo? Druhý je, že to cítíme, a třetí je, že to opravdu děláme. Takže když se tím zamyslíte, tak je poměrně dost vrstev, kde se dá v tom upadnout pryč úplně a kde je možný ty věci neudělat. A ono se tomu říká, no, v koučování používáme, jmenuje se to tři vrstvy, nebo tři úrovně mistrovství, kdy, když nastavujeme cokoliv s lidma nebo se sebou, tak potřebujeme právě jednak nastavit správně ten způsob uvažování o tom, to, jak se na ty věci díváme, aby nám dávaly smysl, protože v nás pracuje spousta věcí, které do sebe sice zapadají, ale my ani nevíme, že tam existují. Pohání nás dopředu nějaký síly v nás a my nevíme, že tam jsou, že to je propojený, že to souvisí s něčím, co vlastně ani nevidíme, nebo věcma, které nám dohromady nedávají smysl. Takže první je v podstatě to pochopit, nebo vědět tu informaci. Druhý je způsobit, že to cítíme, že máme ten pocit, a to je pro hodně lidí něco, čemu se i vyhýbají, dá se říct, protože my jsme tady třeba diskutovali jednu věc ohledně rozhodování, jo, že měli jsme jako diskuzi, jak se rychleji rozhodovat, protože některý lidi mají problém s tím se rozhodnout a někdy se snaží vytvořit takovou analýzu, znamená sestavit si takový ty pro a proti, jo, aby potom mohli zhodnotit, která ta varianta je lepší. Neříkám, že a to není, že to je špatný, že nám to neslouží, když se podíváme na ty věci, které jsou pro a proti. Nicméně často se stává, že ta mysl vytváří v rámci obranného mechanismu, vytváří ty informace a to logické srovnávání, aby potom nemusela udělat ten krok, aby jsme nemuseli být vystaveni tomu riziku, že uděláme něco nového a případně v tom můžeme selhat. No, takže my jsme se bavili o tom, že my máme v sobě nějaký emoce, což je do určité míry i navigační systém, a ten nám ukazuje, jak se v těch věcech cítíme. Ukazuje nám, že tohle je třeba špatná cesta, nebo že tudy bychom se rádi vydali. Já jsem říkal, pro mě třeba rozhodování je velice jednoduchá věc, protože já, když se mi to nelíbí, nebo když to nechci dělat, tak to prostě nedělám. Jo? A nebo když naopak mám nějaký špatný pocit z toho, tak si ho prověřím a podívám se teprve na to, co se tam všechno uvnitř odehrává. Takže já jsem doporučoval právě lidem, se kterými jsme tady o tom mluvili, aby se víc zaměřili na to, co cítí, aby využívali to tělo jako navigační systém a aby se dokázali napojit na to, jak se v tom cítí, jak se cítí v té situaci. A protože ono kolikrát udělat analýzu toho, co je pro a co je proti, tak je v zásadě o tom, že někdy je to jeden den, to může být pro nás dobrý, ty argumenty, a druhý den můžou být úplně špatný. Úplně to může být něco, co nás vede někam jinam. Takže vlastně i to, co je dobrý a co je špatný, je to jenom otázka filtru, jakým se na to díváme. No, takže tohle to byla jedna z těch věcí. Ta druhá, to znamená nejenom to vědět, ale zároveň to i cítit, dostat se těm pocitům a vnímat to v sobě, že to je ta cesta, kterou se chci vydat. A potom to třetí je jít to dělat. Jo? To znamená dělat to, potřebujeme dělat ty akce na každodenní úrovni. A tam je právě ten největší zádrhel, na co já narážím s lidma, že přečtou si knížky, vidějí videa, jedou na workshop, vidějí ty věci, ale potom, když se dostanou k tomu svému limitu, k
tomu, k té hranici toho, co se jim už úplně dělat nechce, tak se často zastavějí a neudělají to. Jo? A mají pocit, že stačí, že o tom vědí, stačí, že si to rozmysleli, stačí, že to cítili, ale pak ten poslední krok, překročit ten limit a udělat nějaký ten krok navíc a vydat se tím směrem, který vede k tomu, že nakonec budou mít ten život, který chtějí, znamená nějakou práci, nějaký kroky a to je často toho, kde se zastavíme a kde nás to udržuje v takové iluzi toho, že ano, už o tom něco vím, už jsem částečně tam, ale není to ještě dokonalý. Takže to je takový týdenní zamyšlení. Zamyslete se nad tím, které věci chcete mít ve svém životě, jak o nich uvažujete, jak se v tom cítíte a jaký akce nejlépe hned dneska pro to můžete udělat. Protože tohle to jsou tři roviny, ve kterých bychom měli mít absolutně jasno. Mějte se skvěle a zdravím vás z údolí Volavek v západních Čechách a těším se na další týdenní zamyšlení. Ahoj!